Hasiče z Heřmanova Městce okradli teď v době, kdy je jich nejvíc zapotřebí. Z celkem 14 hadic jim sběratelé kovů odřezali koncovky. U obce Gajer na Svitavsku zahynul řidič kamionu. Z vedlejší silnice mu skřížil cestu další kamion. Srážka byla nevyhnutelná. Vodáci na Tiché Orlici si v době tragédií na rozvodněných řekách zařádili. Nejenže vyrazili na vodu po setmění jen s lampičkami a lucerničkami, odvážili se dokonce skákat na lodích z 2stupňového jezu. Představte si, že si kupujete třeba banány a mezi nimi na vás číhá jedovatý pavouk. To se opravdu stalo v pardubickém supermarketu Kaufland. To je přesně on. Kolik se jich tam asi ještě skrývá? Pardubičtí kriminalisté mají před sebou nesnadný úkol. Za zatím nejasných okolností zemřel v Chrastě na Chrudimsku důchodce. Podle našich informací měl podříznuté hrdlo. Jednou z verzí ale stále je, že si zranění způsobil sám. Z českých polí zmizely tradiční tuzemské plodiny. Zemědělci přestali téměř pěstovat zeleninu. Důvod je jednoduchý. Trh zaplavili dotované produkty ze zahraničí, kterým v cenách nemohou čeští pěstitelé zdaleka konkurovat. S velkou vodou měli problémy i lidé ve východních Čechách. Na Chrudimsku vyhnala děti hned ze 2 táborů. Navíc málem překazila 1 svatbu. Ta se nakonec díky hasičům bez problému odehrála. Už několikrát jsme vám ukazovali, že bez stavebního povolení staví jak soukromé firmy, tak i obyčejní lidé. Ale aby začal takzvaně na černo přístavby hned 7 školek samotný magistrát, konkrétně ten pardubický, nad tím už zůstává rozum stát. Jeho úředníci totiž právě sami o některých černých stavbách rozhodují.